Dámy a pánové, já vás vítám u předposledního dílu ze série Dead Island. Je to krásná série, v začátku jsme plnili všechny i vedlejší questy, potom jsme přišli spíš na ty hlavní, aby to nebylo až takové zdržování. Snad se vám to líbilo, oceňte to palcem, komentem a pojďme dále. A ty jsi tohle měla 15. No, proto mám aj tu, aj tu. Boha, prodat. Pištol? Tu šok, tu starou. Tuhle jsem si nechal. Už jdeš dobré? Hej. No, to jsem tak chcel povedat, tady jedno. Co to bylo? Insane down there in the basement right now. Máme jít doma. But some of those hacks might still be alive. Co tam není, jenom chodící zombie? Jo, nějaký další živý šmejdi, vidím. To se teda nachystáme. Ten už nežije. Jinak by mi šrajtofny nedal. ID. Vidím. To je novinka. Debile. Jej, zombici. Ne. Jap. Peňaži. To tam je energiťák. Utěkaj. Co tam je? Aha. Už není? Nope. Ten tu chyběl. 400. On vždycky vědě se mám dělat. Žolík stavl. Tady nic nebylo? Ok. Molotov, co kecáš? Free molotov. Tady se dá jít spodem. Máš tam něco? Ani ne. Tohle další dveru nabíleme. Tak nejsme nabíleme. Daj. Aha. Tak to je dobrá koko. Jsi dole? Ano. Desi. Kurňa. Chápeš? Já jsem prehodil cez zapravně. Oni. Sud. Co? Já to zabiju. No, nechápu jednu věc. Jakou? Já tam hodil molotov a nic. Dobre, pokryj ma zvrchu, ja idem. Zase? Ty vole. WTF? Mne to buchlo v ruke? Ale ho by ti buchlo v ruce, pod toho buchl granát. Aha, tak to si dobrý fajn.
Já jsem šel totiž spodem. Takže to je postavě. Co pojď mi, máme jí spodem. No však jo. Tady nejsou ty dveře otvíratelné, ne? Co? Co? Tady tyhle už ne? A, to prčic. Textura. What the hell? Ty vole. Oh. To jsi nepomohl už. Jak jsi se dostal? Nevím, nějak jsem tam a... No vidíš, jak to jde. Krátka. No vlastně dolo i tady má. A munice. Však počkej, tady jsou schody. No. Jsi nevěděl? Však já jsem pověděl, já jsem už byl dole. Aha. Já, že tam neprojdeš. Tam nic. O! Neřád jeden. Na vylepšení 8513, wow. Vybuchující maso? Jo, tam máš nožík. Na který dáš výbušninu. Náboje do pistole. Počkej, nožík s výbušninou, prd. Aha, tam nejde. Ne, musíme jít okolo. Aha. Ok. Ne, minimum. Vampy, které se hodí tvé granáty. Jde na schody, hač na schody granát. Tak utič tady má. Hej! Díky. To bylo blízko. Čeba, ty běž. Si myslím. No ale ten najhorší tam ještě stále žije. Kde je? O, u něj! Pěs tam a pryč. Trafil jsem. Uf.
No, povídej. No ale když tam neplezeš, tak tam bude ještě další. Někde. Myslím, že to... Aha. Hop. A jo, podpálilo ho to. No počkej nahoře, však on je aj dole. Ty vole. Uni. Co bylo? Tvoje elektrika. Hoří, hoří, taky. Sušenka. Jasné, ten dole jo. Tady hale je. Aha. On se tě dotkl. Lékárnička. Hodně milá. To je ten nahoře. Pojď se. Za tebou. Vidím. Tohle jsem potřeboval, energiťáček. Máš nějak málo života. Co ti mám? Čekej, jak se to vybuchující maso. Však to je to, to není nůž, to je toto. Jsem si to značil proměnil. To asi hej. Sušenku tu máš. Ještě někdo. Kde? To je ta granát za rok. Tu máš. Ale toto bych malo přilákat. A jo, no. A potom řekl. Do prdele! To řekl pozdě. Nemohla říct, že to aj bouchne? Vybuchující maso vampy. Ach jo. No pojď. Já neuvěříš, ale tam na stole máš ID kartu. Kde? Sušenka, už jsem sežral. Je hovado. Si píču z plastelínu. Asi kolem mě někdo proběh. Proč? Nevím, ale ze zadu mu dám IK.
prečo? Jo, počkej, to je tenhle. Ahoj. Yeah, level up. Boy. Já ještě ne. Máš 33? Já mám plus 30% zkušeností daných, ty ne? 33 level? Jop. No, tak to máme, jo. Aha, tak ty máš rychlejš zas. Konži ty zabití, pojďme. Jo, ty jsi dole. Co chce? To tam mám nechat dvě žensky z tolika vězni. Ty vole, to bude gangbang. Říjte se radami hlasu. To je bench, no? Tak, úprava. Já furt nemám ten čo? Odpad, abych si nadělal na to pistoli. Čekaj. Čekám, čekám v klidu. Já jdu jenom dolů. Hele, ID karta. Teď bez legrace pod schodem autem mrtvoli. Ježíš, další munice. Všecko nabité. A tam byla zdarma munice, víš jak, tak jsem chtěl trošku vystřílet. Prachy. Tože jak já nenavidím ty zasrané kanály. Pečo, však jsou plné zombů. Je to už asi 8krát, čo je. Jediná cesta vede přes kanalizace. A potom to přecházíš vrchem přes město, že? Yeah. No pojď. Ej, to byla ručička. A hlava. Ale se stalo chodit, jo? Ty hajzle. Nadržená. Tak, co máme pěkného tady? Výbušný barel. Sušenky. Nechala mi něco chvíli. Je tam sušenka. Já tak si dám do kablu.
Tak jsem si vzpomněl, že vlastně hodně používám zuřivost. Hodně jakože vůbec? Mhm. Korrekt. Další. Uhni granát. Ne. Samozřejmě, že nepoužíváme zuřivost, tak si nechci použít. Če, to nebyla zuřivost, či? Hola. Jako, upřímně řečeno, já v ní mám jenom jeden bod. Abych mohl zapnout. Já jich tam mám viac. Například, že když já to dám, tak dostáváš, tak dáváš viac, větší osobní důvod. ID. Umří, že? Hmm. 120. Achievement, už to skoro. Jo, tady hore. Žebřík. Až prdelku, ne? Nic nebude, ty uchyl stará. Je, ahoj, Jirko. ID. Jasně, také něco jsem tu čekal. Vážně? Mhm. Ty vole. No, čekal bych tu šelicu, ale ID ve sprchách zrovna fakt ne. Jsem asi ne, ale si... Čo? To fakt jsem ne, nice. Diablův labirint. O, to je munice tady do pušky. Kde? Tady za dveřma, netka. Super, konečně. No, vzhledem k tomu, že tu nikdo a nic není. Tak. Takže to jsou tě sprchy z vrchu. No však, to říkám, vzhledem k tomu, že tu nikdo nic není, tak sem půjdeme pak. Asi jo. Protože jinak by tam ta munice nebyla. A v takém množství. Koukaj, ale tu máme naše holky. Kde? Tam. Co tu chcete? Ne, no, ale nepáči se mi to. Armáda vězňů zautočila na Tita jeho muže. Moen spirited us away and traded his boat to Alvaro, so that he would tell us how to find you. He was helping us into a ventilation shaft when the dead. Nee. Ganja man rip. There was nothing we could do. They tore into him like hungry animals and. Okay, vole, chudá chlap, ten už si neštrechne. Kam jela, chlape? Já se jdu podívat, co tam bylo, ale vidím, že tam nahoru asi fakt nepůjdeme. To bylo jenom tak for fun pro munici. Možná neskoro. To spíš vůbec. No to víš, že jo. Hajzl jeden. To zaplínovalo zmetek.
Hey, get up. Wake up. This ain't no time to be taking a damn nap. What happened? The fucker gassed us. I heard you talking to White. I'm the one who helped you open the locks. We gotta get the hell out of here, like, now. And how do we do that? Since Colonel, trust me, just fucked us. You had something he wanted. He came in here and took it right off you like he knew just where to find it. The vaccine. What the hell? Well, that's just great. Told you we couldn't trust it. We gotta move. Come on. There's a chopper on the roof. It's waiting for White. And if that asshole reaches it before we do, he's flying the fuck out of here and calling in the bombers. Thermonuclear annihilation. The whole goddamn island. We gotta catch him while we still have a chance. What chance is that? White's headed to the hospital. He's picking up his wife to take her to the chopper. Being she's out of her goddamn mind, that'll take some time. He's going through the left wing. Not so many infected, but that's the long way. So what's the short way? Take the elevator to the top, which takes you straight to the other wing of the hospital. It's riskier, but we can reach the roof faster. Only the badasses should take the elevator. Me and the rest will take the safer way and meet you at the top. Tam už jenom drsňáci. Shake a leg for fuck's sake. Jinými slovy, běžte se nechat sežrat. Tak. OK, co tu máme? Be careful. Can't hurt to look. Bench. Bench. Tady dole, co si je? A ukáž. Je to velký kulový. OK, náboje. Jo, počkej, co děláš, ty jsi? Jo, tu. Ale neřáde. Náboje, náboje, náboje. A, do pistolky. Měl dobrý výhled. No já jsem tam našel další ajdičko. Ne, že měl dobrý výhled. Či kdo s kým na pláži? Tam je ženě. Jo, ok. Takže jsi tam nenechal IDčko určitě. Čeho? Tebe to neukazuje ačivy? Ne. Preskúmaných miest? Dobre. Aha. Jako něco to ukazuje, ale tohle ne. I send you to hell. No, tak to jsem trefil toho dobrýho zrovna. A to ty jsi střílel. Takže frajer dostal většinu, že? Vždycky šel. Náboje. A to je všechno. 30 a 10, no, budíš to bude stačit. Ok. Penízky, penízky. Aha. A běž do prdele.
Jedám. I send you to hell. Jo, to vidím, jak je down. A co tu máme? Nic. Doslova a do písmene, nic. Na čatý výtah. Tady asi máme jít, že? Ne, když ono je to jedno. Nice. Akorát jsem zavěl útočnou pozici. Ty než to vytáhneš. Moje. Level up. A já mám taky jeden dovednostní bod? Ne. Čo si dám? No. Poletí granát, jo? Dobře. To, abys je nechal žít. A ukáž inventář, to jsem to zase sebral, aušus. A nic dobrý. Tohle pryč. To jsem čekal, že ta výbušina udělá víc školy teda. Oh, yeah, yeah. Oh, já odletěl. Žiješ? Jo. Byl jsem dost daleko. No, on taky odletěl, jak vidím. Nebylo tam nic. Fakt? Maybe there's something in here. Jo, uměné. Jenom klasiko, co můžeš sebrat, nějaký žrádlo, sušenky. A tady u tebe to samý, očividně. Yep. Munice. Nice.
a bench. A to jsem potřeboval, to je vančo. Ten je daleko. To je obyčaj. ID karta. Na stole tam, na tom prvním. Okay, okay. A nahrávka. Na posteli. Document the symptoms. Maybe my experience can help the doctors figure out what this is. Okay. So, I'm hungry. I'm fucking hungry. I'm paid for it. I can't even think. Even to see that I'm so sorry, Jacob. I'm working so hard to hold on to any red of sanity. I can't even remember what I'm trying to say. Ah, why am I so fucking ravenous? I feel like my fucking skin is on fire. Like tady je další nahrávka. Tady nic. Tady je nahrávka na zemi. To je úplně na tom konci, je nějak fest. A čas jsme došli. Já vím. Tanečním krokem. Au, chlast. Tam rozsekal. Tych. No tak, on měl taky teleskop, že? No, fakt. Nožík mal. Nožík mal. Nožík? No, vidíš. Je to možný. No, pojďme to už doklepnout. Buď rád, že ti nedal vyšákem. Co je tady? Nic. Dobrá, otvor to, tam je na druhé straně vybuchovač. Granát. Někdo? No. Nemusím zapínat ani zuřivost. Já jsem zapínat. Aha. Tak. Je tam něco? Ne. A tady to IDčko? Nerob si za mě píču. Ok, no to někde bude. Ale sušenka. Aj. Oh.
Tam si zůstaň. Už stačilo lampy, dobré? Neříkaj, že jsi vybuchl. Hej, odpražil jsem. Nice. Dámy a pánové, toto epizoda je poněkud delší, neskracovali jsme, nechali jsme celý vězení najednou. Nič. Teďka by se hodil stolek. Jelikož se blížíme ke konci vězení, tak to tady pro dnešek zapíchneme, ať to není až příliš dlouhé. Pro příště si necháme zakončení celého Dead Island rozuzlení. Budeme se na vás těšit. Pokud se vám to video líbilo, ohodnoťte palcem, lajkem. Jestli nemáte ještě odběr, hoďte ho tam i se zvonečkem, ať vám neunikne žádné nové video. Děkuji za zhlédnutí a na viděnou.